Teda se necidí, já jsem Gangstress a vítám vás tu hry Vietcong 2. Dneska se dělám po dlouhé době na multiplayer zase s Jirokem. Čau. Víte, tady sedí jako žák, já jsem tady taká jako učitel, víte, je před tabulí. Tak, a nemá to. Jsme na serveru, který se jmenuje Mattes Arena Alliance a hrajeme mapu Frontier a nás tady v autech. Takže to co? Úplně zvadný. OK, takže kam jdeme? Jo, jdeme, pojď, hej, tady Jeep, jdeme do Jeepu. Rychle! Hej! Bacha, je tady Vietnamec! Řiď! Ježiši, ty nespíš. Sakra! Kdyby si řídil, tyjo, tak... ...zvukně můj pěst, jo, možná. Mám ho! Dnes, jo, jsi už to Jeepu, jo, a tam jdu. No, ne, ne, mám nějaký lagy, sakra. Dobrý, ale! Co děláš, ty bobečku? On si mě přejel. To jsem nebyl já. Jsem kilometru. Já radši vystoupím, tady s vám nejde jezdit, jo, jezdit jak šílenci, jak se vrazit, jo. Ale tam nejsem já, tam se nebyl já. Ale jsi tam byl, ne? Hej. Ale, jdeme do Gaza. Jdeme do Gazy, já budu jako střelec. Dobrý, jeď. A kam mám jet? Jeď, kým, vlaď se třeba na ten kopec třeba, jeď, to je jedno. Ježiš, ty taky umí řídit teda, jo. Dáme si mezerák, ať vidíme, jaký rok řídí, no to nám moc dobře neřídí. To jí přivácuje kamínky, jo. Ježiši, to je potřeba, co bolí, jde proti tanku, jo. Tak jo. Tohle bude spíš takový failový video Pyrodoga, no, to bych to tak viděl. Jo, je tady Jeep. Hej, takže máš 8 skóre body. Hej, on mě tady zná, někdo. Mě znáš? Dělej, pojď, dělej, nastup, dělej. Pojď na tebe. Ne, počkej! Počkej. Ne, ale pomoci, jde po vystřílí, sakra. To se nedá. To se vážně nedá. My jsi už rozhoupal, jsme tam mohli zvládnout možná. Nebo mě tady někdo zná z YouTube. Jo. Však to je možný, ne? Onem, pojď do Jeepu, já už vidím. Já už vím. Ježiš, to je tady to. To je přece, jak jsem ti říkal o ní. To je tam ta jo. Zdravuje. What the fuck, co to je? Blíp. Už vím, kde je. V tom tanku, bacha, ten tank, musíme ho nějak sestřelit. Hej, jo. Já mám tu, já mám lávko, takže ho můžu dostřílet snad. Tak to dostřílíme pěkně. Ještě jednou. Hej, to je náš tank. A jo, no, já zabil svýho, pane bože. Ne. Jo, zabil jsem svýho hráča. Wow. Já jsem viděl, že to trefí náš tank. Kde seš? Jsem radši u vás. Hej, kde seš? Nevím. Nevím. Pojď do Jeepu, je tady Jeep. Já jdu v Gaze. A kde seš? Jak se dělá? Já. Ano, tak, dělaj. Jo, to nejseš ty. Dělaj. Jo, už jdu. Super. Wow. Dobrý. Tak doufám, že nikdo nebude teda. Hej, to driftí trošku. Hodně. Ne, je to v pohodě. Bacha, sniper, dělej nalevo, napravo, a nevím, je tam prostě střílej. Doha je. Já proč si ho nezabil? Proč si ho nezabil, mi řekni. Nevím. Nevím, no. A nejde radši za Vietnamce, aby jsme tam byli rychleji. Možná se tam se nejdu, ale nejsem Vietnamek jako ty. Budeme tam rychleji, a pak se přeměníme za USAky. Hej, počkej, teďka musím se být toho snipera, že to někdo uvidí, jo, tamhle je. No, Rambo stále nefunguje, musím hold střílet jako normální člověk. A pak deště. To je svině, použijem lávko. Jo,
teda skoro, to jsem zabil. Hej, on mi ho nějaký vyžral. No jo, nějaký monza mi ho vyžral teda. Nevadí. Je tu slyším tank, a to není věc. Ty pořád nahráváš? Jo. Hej, ten někdo vyžral. Jo, ty jsi vzal vajku, nebo vzal vajku? Ne. Počkej, já chci nastoupit, jo dobrý, jo, dostřelec, pěkně. Tak. Ty jo, on nechce chcípnout. On nechce chcípnout, no a on ho zase vyžral. To je vhají. Trátím tam. Není moc účinný boska, ale už stříš. No jo, tak teď ho mám. Jo, ne, on to se zase přežil. Ječte furt. Ještě je dělej vám vlaku. Hej, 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 hej. Já nemůžu ale mířit dolů, to je na prd. Určitě jsi to tanku, ty řídíš tank nebo neřídíš? Ne, neřídím. Hej, dog, proč gun skoč neodpovídá? Už se soustředím nahoru a ne na nějaký komentář. Připni! Jo, nice. Do hlavy, že jo, ale teď je, no a je to v háji. Sakra. Kde seš, ty jo? Jsem na spavnu. Teď ty máš jedno mrt, jako že jsi jednoho zabil a jedenáct let zabili oni tebe, jo, jsi v prdám. Tak prostě mě dobou nějakou failíme, ty jo. Hej, počkej, bacha! To je svině. Máš ho? Nemáš. Hej, radši to stopni, až se tam dostanem, ne? Jenom. Jsem si přidal... Počkej, já jsem si přidal gana, ale on mě nepřijel. Čus, ty blbéčku. Pojď, dělej, pojď pro džipu, řídím, dělej. Pojď, pojď, dělej, jeď. Budeš tři, je to jasný. Jo, dělej. Kurde, dělej střílej tam, to tam, tuho je! Hej, no tak, viděl bych to tak, že asi se s váma loučíme a uvidíme se možná u další části, ale to bude za hodně asi, protože pětku má teďka dvojku, jsme už nahráli milionkrát, ale... No to je jedno. Takže já se s váma loučím a uvidíme se u dalšího videa. Hej. No. Ani neříkejš našim divákům čau, jo, když se loučíme. Jo, ty to taky neříkáš. Už já natáčím. No tak prostě čau.